Takže ahoj lidi, vítám vás u 6. epizody naší série a jsem tady společně s Důmisem. Ahoj. A jako dnešní díl bude o enchantování a stavění XP farmy asi a co tady dělat? Jenom musím říct, že jsme fakt hrozně moc hráli za kamerou. A Jo, až moc. asi jste si všimli, že už nemáme ty armutry z minula, protože jak jsme strašně moc fightili, tak se nám rozbily my už jsme si vytřídili nový, ale Důmis ještě nemá helmu. Tak se nám rozbilo já jsem moc hodně pomalej. Takže to je na nic, ale já vám teda jdu ukázat, kolik jsme toho stihli za kamerou a je toho fakt hodně. Takže jako první jsme to už jste si možná taky všimli, že místo ovcí teďka tady máme krávy, protože krávy nám přišly užitečnější. Potom tady se nic nezměnilo a tady se to změnilo. Tady jsme přidali další místnost, kde je mapa. A já jsem tady mapoval celý okolí. A je to všechno nebo ne? Ještě jsem si uvědomil, že co tady děláš furt? Tohle jsem to udělal, jak se ti to líbí? A nelíbí. Ještě já jsem teda našel koně. Trochu se. No. Já jsem našel koně, jo. Asi se bude jmenovat podle něho. Je strašně dobrý. A on vyskočí až 4 bloky do výšky, ale vlastně mi ještě napadlo, ještě jednu věc jsme udělali. A to postavili jsme přístav. Já jsem ho postavil. Jo, Důmis postavil přístav a nebyl jsem línej. My jsme totiž, já nevím, jestli jsme vám už říkali, že jsme našli Pale, ale my jsme našli Pale. Neříkal, my jsme ho našli. Našli jsme Pale a takhle jsme udělali přístav. Už jsem se lekl, že no, ano. A ještě to není hotový tady ten Pale, ale tak nějak do prčic. Teďka jsem si nechal svýho koně nahoře. Dobrý. Hele, a chtěl bych najít taky koně. Takže lidi, teďka se jdem vrhnout asi na co se máme. No, takže jdu vykraftit ty knížky. OK lidi, takže mám 18 knihoven. Já nechám tu čest Důmise to tam položit, ale jestli jednu položíš špatně. Potom. Ne, vážně, počkej, ještě nic nepokládej. No, tak to polož. Tě tak nenávidím. Tak jo. 3, 2, 1. Hotovo. Dej tam něco neenchantovat. Yes, máme level 30, takže jsem to vypočítal správně. Nebo jakoby... No, to je jedno. Takže lidi, my jdeme udělat XP farmu. Tak, lidi, a my už máme hotový tady ten vodní výtah. Takhle pojedeme nahoru. A takhle rovnou dolů, viděl jsi to? Jo. To bylo fakt dobrý. Tam, jakože, proč to udělal, aby to potom rovnou takhle? Co? Nic, to je jedno. Takže... To potom vyměním. No máme to hotový, takže teďka bude timelapse toho, jak to kopem. Takže lidi, jdeme to teda tady těžit, ale Důmis tam ještě šel nahoru něco dělat, ale já prostě musím jenom říct, já jsem zase zapomněl, že prostě strašně moc děkujem. Jakože ta vaše podpora, tak to je mega dobrý. A my jsme za to strašně rádi, budeme dělat díly a snažíme, taky se omlouváme, že tenhle díl vychází docela pozdě, protože jako byl víkend a my jsme je prostě nemohli. A
Jako obecně třeba, že žádný komentáře jako nejsou špatný ani nic, prostě jako děkujeme. Takže lidi, už to máme hotový, tady připravený. A docela zajímavý, my jsme to nepropočítávali a vyšlo nám to. Přesně na blok. Já už jsem to tady nadizajnoval. Což je mega dobrý. Já jsem si teda nemyslela, že to vyjde. Ale můžem to asi pustit. Tak já to pustím, jo? Tak to pust. Já už jdu farmit první XP. OK. Už je to 5 kvadrilionů skeletonů, ale foto. Hej, nemáš nějaký sticky? Nedáš mi prostě jeden stick? Teďka jsem ti jeden vyhodil, jo, jasně. Ne. Ne. Já mám jen dřevěný věci. Ono, ale nesmíš být moc blízko, jinak tě můžou hitovat. Může být třeba až tady na tom bloku. A nehituj je sekerkou. Vykrafti si meč. Bro. Jo, vlastně, jo, já jsem dám. Tomu potřebuješ jeden stick. Máš stick? Tak já, jo. Dáš mi taky stick? Už nemám jeden. Měl jsem jenom jeden. Jo, a jo. No, takže já jdu udělat takový okénko. Level 20. Teďka tam bude vlastně pronikat trochu světla. Takže já to musím trošku pozhasínat. Tady bude trošku tmá, jo? Tomto. Počkej, my jsme vám zapomněli zablokovat jednu část, to bude možná tím, proč to jde pomalu. Já jdu to přerušit možná, no.
Asi. Já jsem tady to osvětlil. Takže teďka je všechno zabít. Taky zabije tam. Protože odtud jde strašně moc světla, víš? Do prčic, dobrý. Ok, to je dobrý. Nechtěl. Over dedicated. Ale co je na tyhle ceduce? Dejte like a sub. No tak odběr byste určitě měli dát teda. Ale jako blížíme se docela k 200 odběratelům, což je mega dobrý. A jsme moc rádi prostě za 100 subů. Já jsem neudělala ani žádný speciál, ani nic, ale jsme nevěděli, co máme udělat. Ano, přesně tak. Takže kdybyste chtěli nějaký speciál, tak napište do komentářů, jakoby jak byste chtěli, aby byly, nebo něco. No, každopádně, já jsem to spustil teda. Teďka by to mělo být lepší. Hej, tu máš jenom torčku. Takže to? Wow. Asi disenchantnu chestplate. Lidi, já si jdu disenchantnout chestplate a enchantnout. Kde je ten grind? Tady. No. Yes, konečně mám helmu. Počkej, chestplate má jen 528 durability. Wow. Hej, já se ho taky asi jdu Unbreaking 3, to beru. Já se ho jdu taky disenchantnout. Tak. Oh. A enchantnout. Jo, díky. Já, ale potřebuji ještě nějaký achievementy. Unbreaking 3, já myslím, že tam bude něco jiného. Dobře, no. OK, takže já si jdu nějak získat 3 levely a budu mít fortune 3. Já můžu asi teďka rozmnožit, protože už podle mě můžu. Hej. Diamond, chestplate, protection 4. Jo, tak to ber. Jenom protection 4, ale to nevadí. To je furt lepší než moje Unbreaking 3. Stačí už rozmnožování. Získal jsem si s tím, no, míň levelů, než jsem čekal. No, vidíš. Já mám 62 durability už jen na legínách. Vidí, takže mám zase 30 levelů, tak zase jdu enchantovat. Tentokrát jdu enchantovat pickaxe, protože mi tam nabízí Fortune 3. Možná si enchantnu potom můj ten chestplate, protože jakoby Unbreaking třeba myslím, že mi tam padne aspoň Protection 1 nebo 2, ale nic mi tam nepadlo.
Yes, už mám level 30. Ne. Já věděl, že Fortune 3 tak vždycky dá k tomu nejlepší enchanty. Fortune 3, Efficiency 4 a Breaking 3. What the hell? Ten nejlepší já. úplně. A teď já. Ano, to skoro instamine. OK. Jdu na to já, teďka. A já mám taky, já mám Efficiency 4. Mám to udělat? Jo, to ber. Já mám Fortune 3, Efficiency 4 a Breaking 3. Počkej, já mám to samý. My máme... No way. No way. Já si jdu enchantovat lopatku. Bow, já by se asi Je to nabízí Silk Touch. Jo a jo, bow. Punch 2. Ale... To není nic moc. Já si sekerku, já jdu sekerku. A já si jdu disenchantnout my exku. Já taky. Jdu se podívat, co mi nabízí. Já taky. Silk Touch. Mně to dává Efficiency 4. Jsi takovej laker. Já jdu expírovat. Co helma? Tak se budu podívat. Jdu disenchantnout helmu. A co mi nabízí helma? Ne, mini zombík. Mám Breaking 3, to beru. To neberu. Tak nic. Já to jinak jako... na něco jiného, enchanty. Má třeba lopatku, boost. A 31 levelu. Teďka mi nabízí Unbreaking 3 helmu, tak já to tu vykrojit. A doufám, jestli mi to nedá protection, tak já už fakt nevím. I kdyby to nebyla klasická protection, kdyby to byla třeba fight protection, tak dobře, ale něco ještě k tomu potřebuji. Co se stalo? Brácho, Protection 4, Respiration 3, Aqua Affinity a Unbreaking 3. Kámo, tak to je helmička. Tomu říkám helma. Je lepší než nějaký netherite. 3 armor, 2 armor toughness a plus 3 oxygen bonus a plus 400% submerge mining speed. To je jakože, to znamená, že když jsi pod vodou, to respiration podle mě znamená, že když jsi pod vodou, tak těžíš rychlejc. Jo, já pod vodou těžím teďka stejně rychle. Kámo, tak to je strašně dobrý. To se nezdá, ale to je fakt dobrý. Počkej, a co mi to nabízí teďka na sekerku? Chci podívat. Kámo, ale to byl strašně dobrý enchant. Unbreaking 3 to beru. Ale mám 30 zase level. Takže já jdu enchantit. Tak, prosím. Jo! Na sekerce Efficiency 4 a Unbreaking 3. Počkej, jak rychle to bude manit? Kámo, to mají rychle. To mají mega rychle. To mají stejně rychle jak ten můj pickaxe. 17 mining efficiency. What? No, tak teďka bych se enchantnul. Botičky, určitě botičky. Yes, už mám level 30. Level 30 jdu docela rychle. Jo. Obzvlášť z double XP farmu. X. No. Double small way. Depth Strider. A to je špatný. Tak. Mně to nabízí Fight Protection. Vážně. Ale je to 4 zároveň. Počkej, ne, já vezmu na lopatku. Mě nabízí Efficiency 4. Yes, mám lopatku Efficiency 4 a Breaking 3. Yes, už mám konečně 30 levelů. Se mi to nelaguje, ale... Já nesnáším tu helmu. Proč?
Pojď se podívat na její enchanty. Tak mi to řekni. I když tě možná přes ty krávy. Jenom Fire Protection 3. No, ale tak zatím to ne, pak to lepší než to moje Unbreaking 3. Ne! To se nestalo. Co se stalo? Nic. Nic se nestalo. Nic se nestalo. Tak se podívej ven. Počkej. Jdu se podívat. Co se to stalo? Incident. Jo. To je dobrý. A jediný místo, kde můžu stát, je tady, jak je těch milion. To je jedno, zavři to. Zavřela jsem to. OK. Kam už to neotevírám, já jdu použít koně. No. Jich máme z těch kráv. Ale, co mi bude vycházet za enchanty? Protection 4. Jo, tak to beru. Čemu ti vychází Protection 4? Diamond Leggings. A co mi vychází teďka? Diamond Boots. Protection 4 zase. To je mega dobrý. Lucky one. Počkej, tím pádem budu mít 3 Protection 4. 3 ze 4. A to čtvrtý, co nemám Protection 4, tak to je doslova ten chestplate, co mám jen Unbreaking 3. Kámo lidi, asi bychom měli udělat zabíjačku. Já udělám zabíjačku, dokud nebudu mít 30 expů. Yes, konečně, level 30. Já mám 2 staky kůže. Kámo, teďka už jich tu zdaleka není tolik. No, je jich dost, ale ne tolik. Mám to vypejkat, to maso? Já jsem línej. Takže toho je 4 staky. A my nemáme čím to vypejkat asi. Jako můžeme lávou vypejkat už. A jo. That's good idea. Takže, prosím, něco adekvátního. No jakože vím, že mi padne Protection 4, ale... Jo, to je, souhlasím. Protection 4, Depth Strider 3 a Unbreaking 3. To je dobrý, to jsou botičky. Já. Když to není Feather Falling. Ale v pohodě. Já použiju 2 diamanty, jo. OK. Abych si dělal. A dej co? Nevím. Špatná odpověď. Diamantový meč. Já chci aspoň sharpness něco. Sharpness třeba 3. Kámo, Power 4 nebo Fight Aspect 2? Power 4 na luk nebo Fight Aspect? Já bych dal Power 4 na luk. Yes, ale já jsem zapomněl na luk. Jo, mám jen Power 4, ale to je jedno. Kámo, mě teďka vyšel na to Knockback 2 na Diamond Sword, ale já nechci Knockback. Počkej, co mi vychází na chestplate. Prosím, něco dobrýho. Thorns 2. Já to vezmu. Tady máš. Ano. Tak. Mám stack a 3 těch. A mám 30 levelů, mě to stačilo. Tak, co mi vychází na meči? Knockback 2. A na chestplateu Thorns 2, že jo? Já věřím tomu, jo, počkej. Já beru Knockback, protože já si pamatuju, že když máš Knockback, tak většinou máš i ostatní dobrý enchanty. Yes! To je dobrý. Sharpness 4, Knockback 2 a Looting 3. To je dobrý.
Já mám looting, což se... Už je mi to docela k ničemu, ale to je jedno. Třeba na Shulkerboxes to bude trošku vidět. Takže prosím. Prosím lidi. Protection 3 to beru. Jo, samotný Protection 3, ale to je dobrý. Takže lidi, my už natáčíme fakt hodně dlouho, protože jsme tady furt grindili u té XP farmy a tak. A jakoby pro dnešní díl tak by to bylo asi všechno. A v příštím díle tak jsme se rozhodli s Důmyslem, že bychom se asi vydali do Trial Chambers. Protože Trial Chambers tak je hodně dobrý loot a všechno prostě. Takže dejte like, odběr a čau. Čau.